Milí sousedé, dnes vám přináším zásadní zprávu ze zastupitelstva Prahy 11 Jižního města. Dneska byla odvolána starostka Šárka Zdeňková za hnutí pro Prahu 11. Možná si říkáte, že jsme v opozici a že z toho máme mít radost, ale já z toho žádnou radost nemám. Je to rok od voleb, kdy my jsme hnutí pro Prahu 11 právě odvolané starostce nabízeli spolupráci, kdy hnutí pro Prahu 11 a hnutí ANO, naše hnutí ANO, mělo téměř shodné programy a dokonale bychom mohli vládnout jižnímu městu, měli bychom početní převahu zastupitelstvu. Paní starostka Šárka Zdeňková i hnutí pro Prahu 11 si vybralo k našemu nepochopení a nikdy to nevysvětlili chatrnou koalici s Piráty. My jsme předtím varovali, měli to pouze o jeden jediný hlas a vlastně svědky toho, co se dělo, jsme celý poslední rok. Paní starostka nebyla schopná prosadit nic ze svého programu, ani z toho našeho. Bavili jsme se třeba o snížení daně z nemovitosti, o dětské pohotovosti, o tom, že třeba z bývalého kina Galaxie uděláme kulturní dům. To všechno jsme měli v programu, jak my, hnutí ANO, tak i hnutí pro Prahu 11 Šárky Zdeňkové. Paní starostka pod asi tlakem Pirátů nebyla schopná pro jižní město dělat vůbec nic. Vygradovalo to v posledních týdnech naprosto katastrofálním třeba úklidem sněhu, kdy jste mi psali tolik komentářů. Dokonce na paní starostku údajně někdo dal trestní oznámení za šikanu a bossing, co jsme se dneska dozvěděli na zastupitelstvu a spousta dalších věcí. Takže my jsme po dlouhém váhání se rozhodli s kolegy z hnutí ANO, že podpoříme návrh Pirátů a ODS odvolání paní starostky. Chtěl bych jenom vysvětlit, že pro jižní město to neznamená žádnou katastrofu. Zbylých 8 radních v radě zůstalo. Vlastně kompetence starostky ze zákona převzal první místo starosta pan Jaroš, který v tuto chvíli má naši důvěru. Myslím si, že je schopen městskou část důstojně zatím řídit a my samozřejmě z hnutí ANO tomu budeme pomáhat a budeme se snažit prosadit konečně rok od voleb to, co jsme voličům slíbili. Dneska se podařilo na program dostat právě tu zmíněnou daň z nemovitosti. Chtěli bychom ji snížit na koeficient z roku 2019, protože, jak jistě víte, tak navíc ještě Fialova a sociální vláda zvýšila daň z nemovitosti na další dvojnásobek od příštího roku, což už je opravdu obrovská částka. Takže budeme bojovat za to, aby se daň alespoň na svém sídlišti na jižním městě snížila zpátky. O tom vás budu informovat příště, jak to dopadne. A já budu rád za váš názor, jaký máte názor na starostku teďka odvolanou a hlavně na to, jestli by hnutí ANO mělo jít do koalice na jižním městě, případně s kým, nebo jestli se máme dále radši držet zpátky a pouze pomáhat tím, co tam dneska sedí a prosazovat náš program. Budu rád za vaše názory a komentáře a pokusím se všem odpovědět a přeji hezký adventní čas.